Jakkoliv poslední dny a týdny máme po České republice vody hodně a bleskové povodně působí velké škody na majetku a ohrožují dokonce lidské životy, řešíme na ministerstvu zemědělství dlouhodobý problém sucha a ochrany vody, zejména pitné vody pro všechny lidi v České republice. Déle než rok tvrdě pracujeme na ústavní ochraně vody v České republice, která je v okolních evropských státech už standardem. V nejbližších dnech předložím našim poslancům komplexní ústavní zákon o ochraně vody, který zaprvé zakotvuje ústavní právo každého člověka na přístup k pitné vodě v místě bydliště za příznivých socioekonomických podmínek. Za druhé, zakotvuje ústavní ochranu zdrojů pitné vody a stanoví, že strategická vodohospodářská infrastruktura pro hromadné zásobování pitnou vodou bude v budoucnu pod veřejnou kontrolou a ve veřejném vlastnictví. Za třetí, zakotvuje v případě střetu více veřejných zájmů či veřejného a soukromého zájmu, že voda a její ochrana pro společnost je prioritou. Možná se vám zdá, že předchozí zásady jsou samozřejmé. Nejsou. Bohužel v minulosti kvůli absenci takové ústavní úpravy docházelo na některých místech v České republice k privatizaci veřejné vodárenské infrastruktury subjektům, které považují tento majetek a naše lidi spíše za kořist než za standardní vodohospodářský biznis, jaký musí respektovat na západ od našich hranic. Takové chování některých subjektů musí skončit. Požadujeme důslednou regulaci ceny vody, včetně regulace přiměřeného zisku. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice.
Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.